Ahoj všichni, tady je Mirček a já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu Let's Play ze hry Shogun 2 Total War. Předem bych se vám chtěl omluvit za to, že Shogun prostě tak dlouhou dobu nebyl, protože už měl být tuším předevčírem nebo ještě den předtím, protože se ale objevily menší problémy s tím, že přišla nečekaná aktualizace a já jsem ho prostě nestihl aktualizovat předtím, tak jsem se do toho musel vrhnout až dnes. Takže asi tak, to je taková první připomínka, no ale teď už se můžeme pěkně vrhnout do hraní a já se tak trošku jenom porozhlédnu po naší říši. V minulém díle si vzpomínám tak trochu, že jsme dobili tuto obchodní stanici, nebo teda myslím, že to bylo v minulém díle. A jak tak koukám, tak tady máme celkem velkou flotilu. Tady další flotila směřuje zpátky obchodní lodě. Aha, směřuje zpátky do našeho doku, ale já tak teďko přemýšlím, kam tě vypravíme. No, hraje nám krásná hudba, obchodní přístav Čí. Bez šo. Jo. Já bych chtěl asi poslat normálně klasika sem. Těžko říct, možná někam jinam, ale na druhou stranu to by nás mohli trošku sabotovat nepřátel. No, pošleme vás sem do našeho přístavu. Tak, bum. Skoro to stihli. No a já teďko koukám, že my se pokoušíme dobývat Suo. Mám taky dojem, že jsme chtěli počkat na jejich vyhladovění. No uvidíme, co to s nimi udělá, takže chci pouze pokračovat v obléhání. Nechci na ně útočit zatím. No a možná jsme si chtěli poslat nějaké ty posily, ne? Co vy stihnete dojít? No stihnou až příštím kole, takže... Takže asi tak, dobrá, takže já si myslím, že pro teďko by to stačilo, jinak koukneme, jinak znalost umění, jak jsme na tom s uměními, co zkoumáme. Obraná strategie, plus jedna obrana pro všechny jednotky a plus dva bonus útoku pro všech, útok z pohybu, co to má být? Aha, dobrá, ale co nám teda tuto ani jedno mě nějak moc naláká, takže bych si možná vybral až tady. Šest tahů, čtyři tahy, pozor. Aha, akce ninjů budou levnější, akce Mitsuki budou levnější, to je příliš zdlouhavé, esence ducha, umožňuje stavbu klášter, aha, oddanost generálů, a nebo je, umožňuje stavbu zločinný syndikát, tvrskl ninjů, pašerácká síť, tohle chci, jednoznačně, přijmeme to, no a myslím si, že teď už bychom s čistým svědomím mohli ukončit tento tak. Tady máme nějakou obranu, tady taky, když tady myslím si, že není zas tak důležitá, protože pochybuju, že by nepřijel od moře. Takže asi, ale, tady vidím, že... Aha, dobře, tady už máme opravovat, tady už jsme dali opravovat lodě. Tady moc jedno tak nemáme, to je pravda. Možná jsme něco dali verbovat, nedali, ale nemáme prachy, takže fajn, ukončíme to. No uvidíme, jak se nám to pěkně vyvine. Shimazu, Takeda, Yesugi, doufám, že na nás někdo nezautočí, že nám nepřichystí nějaký podraz, koukám, že Takaoka, myslím, že to jsou Takaoka, jo, jsou to Takaoka, nám zautočili na Benga, což jsou naši kámoši, přepadli jim ten přístav a my jsme úspěšně vycvičili lučišnickou kobaju. Super, jasně, OK, dobrá. Koukám, že tady se nám je opravil naše lodě, takže jsou tak trochu připraveni k akci, ale tady se nám to nějak zgrupuje, to se mi vůbec nelíbí. Pozor, pozor, co vy tady? Vy jste se chtěli vrátit domů, no počka, proč tady, ne, pojďte sem, proč tady máme další loď? Se nám asi neverbovala, že? Jo, to je ta lučišnická kobaja, aha, tak opravíme loď. Ano, už se opravuje, tady. Další loďky bych přidal k obchodu. Takže vás, šup, a dám vám nějakou slabší obranu, nebo teda slabší, silnější spíš. Já bych vás dal takhle, protože určitě na nás někdo mlč, zautočí a přece jenom musím mít nějakou pořádnou obranu. Takže vezmu to takhle, udělám to jednoduše. Dvě lodě, ty
Bune, jsou takové univerzální, silné, celkem silné lodě, a pak ještě dvě sengotské bune, které jsou vybaveny muži, kteří budou muži s meči, kteří jsou připraveni bojovat muž proti muži. Tak, hop, hotovo. A kam pošleme ten zbytek? No, ten zbytek by se mohl třeba udělat to přesně tak, jak jsem nechtěl. Buďte vy sem, vy jdete dovnitř, budete obchodovat. Teda doufám, že se bude obchodovat. Kolik z toho mám prachu? Wow! To znamená, že nám to dává 1344? Coinů? Wow, docela dobrý, ale získali jsme bavlnu. OK. Přišli jsme o bavlnu. Aha, to je proto, že jsme asi vyměnili ty lodě, fajn, fajn. Něco se děje, proč mi to, co mi tady píše? Je obchod probíhá, jasně, jasně. O oslabení, co se děje? A zima, to bude podle mě kvůli tomu, že byla zima, OK. Setkání s klanem, ale setkali jsme se s Michy Iko Iki. Tak s Ikeou jsme se setkali, no ale k vás vyšleme kam. To tady koukám, že nějaká obrovská říše šimpanzů. Tady jsou taky šimpanzi? Ne, to jsou Hatakeyama. Pěkné. Fajn, takže vy jedete domů. Protože tady se mi to nelíbí. No a tady nám zbývá ještě jedno kolo do kapitulace. Samozřejmě nám přijdou posily, což je přesně to, co jsme chtěli. Já mám takový dom, že no, bylo by logické, aby oni nemohli v době obléhání verbovat, takže si myslím, že to by mělo být v pohodě. Jinak koukám, tak mě napadlo, jestli, když tak mi napište do komentářů, jestli jsou nějak omezené velikostně ty jednotky, jestli můžu mít třeba maximálně 20 jednotek v jednom pod jedním generálem, nebo to není omezené. Koukám, kolik jich tady mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zatím 14, takže to není zase tak moc. Na druhou stranu by mě zajímalo, kolik je maximum a jestli tady vůbec nějaké to maximum je. Takže je to zatím 872 proti 511 mužům. OK, budeme pokračovat v obléhání, nikdy jsem to nedělal, ale no, můžeme to zkusit, proč ne. Tak, jasně. No a tady se mi nelíbí ty takauka, takže jdeme na ně, pěkně si s nima poradíme, doufám. No tak tohle myslím si ani, oni jsou oslabení, hodně oslabení, takže nebudeme ani bojovat na bitevní mapě. Pěkně si s nimi poradíme, klasika. No a loď si vezmeme. Ta se vrátí do přístavu samotná, opravíme si ji samozřejmě, což je fajn, že na druhou stranu musíme platit údržbu, aby jsme potom vyšli s prachama. Hele, nevidím nic, takže vypadá to, že tady se neplatí prachy za údržbu. A, platí 48... čeho? Goldů, řekněme prostě, no. Tak, fajn. A já bych měl připravovat zatím nějakou... Bezšo spojenci, to jsou taky Bezšo, tady jsou Bezšo, tady jsou Takaoka, no přesně tak, chceme zaútočit na Takaoka, protože jsme trošku, no musíme se trošku rozšířit, co vy na to, myslím si, že to je dobrý nápad, takže, co to je? Hatano, aha, jsem myslel, že to je Takaoka, budeme verbovat nějaké, no nebudeme, nemáme na to prachy, no dobře, tak ukončíme. Jinak taky mi hodně píšete do komentářů, ať rozjedu Rome Total War. Tak jsem se nad tím zamýšlel, bohužel Rome Total War nemám. Ano, už na nás zautočili. Takže nám nezbývá nic jiného než nasteč a jdeme si s nimi poradit. Jinak můžeme vás ještě, nemůžeme. Fajn, takže boj na bitevním poli. Jdeme na to. Bohužel Rome Total War tuto hru nemám, takže tímto se vylučuje možnost, že bych z toho dal let's play, možná je tady nějaká šance, že bych ji nějak sehnal od někoho, nějakých kámošů, ale nevím o někom, kdo by tu hru měl, takže je tady druhá možnost, na kterou bych se taky rád vrhnul, a to je Empire Total War. Už jsem o tom několikrát se zmiňoval a docela mě to dosláká, takže ještě úplně nevím, ale myslím si, že když už tak Rome ne, ale spíš Empire. Nehledě na to, že ta doba Empireů mě láká mnohem víc. Novověk je pro mě prostě zajímavější, když Antika je taky velice taková zajímavá. A myslím si, že Rome nejsou vůbec, není vůbec špatná kolekce, nebo spíš série. Spousta lidí říká, že je naopak nejlepší z těch her, těžko říct. Zas tak zkušený v tom nejsem. Aha. Vypadá to, že hráč, který mi propůjčil účet za účely
natáčení Let's Play se právě přihlásil, no tak to bude muset zvládnout bez toho, co pak chcete. Košuji, doufám, že mi to, ano, super, tak. Neměl by to vůbec vadit, asi tak, no. Kde jsem skončil? Jenom to dopovím, že... To máme velkou armádu. Že. Dozadu trošku, tak. Co jsem chtěl říct? Že, no, že prostě Empirey jsou pro mě pravděpodobnější, asi tak. Takže když tak napište, jestli máte zájem o sérii Empire Total War. Jinak bych taky vás chtěl všechny poprosit, ať mi nepíšete o to, jestli s vámi zahraju bitvu, protože já na to opravdu nemám čas, takže pochopte prosím, že je to, že bitvu prostě si s vámi nedám. Jo, sorry, nehledě na to, že mi taky někdo psal, ať se s ním dám bitvu z Rome Total War, těžko, když tu hru nemám prostě, takže asi tak, nehledě na to, že jsem ji nikdy nehrál. Fajn, takže já bych to udělal takhle jednoduše. Skupina, no teoreticky bychom, tak mi napadlo, že bychom se mohli pokusit je všechny dát do skupiny a vytvořit nějakou skupinu, kterou nám to nabízí, že jo? Nám to nabízí tady skupiny tady po straně, takže uděláme to pro jednu, to, pokusíme se o to. Generála bych tam asi nedával, prostě nechci, aby mu umřel, takže to snad pochopíte. Ne, všechny jsem chtěl, kromě vás, počkat, jsou tam... Já jsem chtěl všechny. Všechny kromě tebe. Do skupiny. Tak, teď je to tak, jak jsem chtěl. Takže, podíváme se, jakou si vezmeme formaci. Máme celkem velkou armádu, takže si myslím, že by to fungovat mohlo. Hrot kopí. Lučišníci vepředu, tady to je co? Lučišníků je jo, palné zbraně. Asi ne. Za nimi jsou, ne, to prostě nechci. Tady to jsou lučišníci a jednotky s palnými zbraněmi. Za ně Naginata, to jsou kteří? Mám vůbec jezdce? To jsou jezdci, ne? Jezdci Naginata? Já bych řekl, ne, to nemůžou být jezdci, protože ty jsou vzadu. Mně se líbí celkem to letící husy. Letící drak je taky docela zajímavý. Tygří válka. Střelců s mušketami, ty nemáme. Bojová kůra. Tu taky můžeme použít. Jízdu o těžké jednotky. Ne, tuhle ne. Ne. Já bych si vybral... Jak se jmenovalo to, co jsem chtěl? Ne? Nebyly to letící husy? Asi letící husy. Vybereme si prostě letící husa. Tak, šup. Tak, teď jsou připraveni v té formaci, která... Je to ono, snad jo. No, uvidíme, jak se nám to vydaří, to jo. Nevím, jestli jako je chytrý útočit se všima. Nevím teda, ale jednoduše začneme tím, že najdeme lučišníky. Tak nevím, jestli mám posílat v celý ty gropě, no vyzkouším to jednou, ale moc mi to nese. Takže vy pojďte dopředu pěkně. Jinak to ovládání je mnohem hezčí nebo lepší, líp se mi to ovládá než třeba taký medieval. Ty jednotky jsou prostě, chovají se tak jakoby přijde inteligentnější, řekněme trošku. No, každopádně, seřeďte se, zastavte se a... Co to jsou za jednotky? Ashigaru seri, to jsou jaké ty kopinci? Řekl bych, že jo. Takže proti vám půjdou samurajové, samozřejmě. Jo. Takže, první věc je, že na ně budeme střílet. Fire. Tak, teďko na nás jdou jednotky, které chtějí udělat obchvat. Takže já si vezmu... Ne, vás, protože vy jste poblíž a vyjdete prostě na tyhle styl, na tu lehkou kavalerii. Jo, a teďko bych potřeboval rychle pauzu. Lehká kavalerie, takže na ty by mohla jít teoreticky ta leta jednotka. Mohla by běžet. Vy jste taky mohli běžet. Jezdci. Jo, jezdci, to je jasný, vy půjdete sem. Ale ne, jenom... Vy ne, vy půjdete sem, zkusíme to nějak takhle jakoby udělat, ošefovat. No a pak bych hledal samuraje, a samurajové jsou zde, takže vás si vezmu a vy naběhnete. Jo, to jsou samurajové sluky, aha. Tak vy taky budete střílet samozřejmě. Já tady mám dvo... Aha, takže tohle jsou samurajové, tři jednotky samurajů. Zatím necháme, ne, vy pojďte takhle, ale jo.
Co říkáš? Nerozuměl jsem ti, sorry, máš smůlu. Tak vy pojďte takhle dopředu na ně. Vy jdete na tyhle ty. Již běžte. To jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Takhle běžte, běžte. Vy jdete dozadu. Co teď? Tak, tady už nám naběhla lehká kavalerie do lehké kavalerie. To jsem moc nechtěl, na druhou stranu nám to nevadí, protože tam máme i kopiníky a tady se nám to trošku zvrhlo. Takže kopiníci versus lehká kavalerie a lehká kavalerie. To by šlo. Lehká kavalerie versus lehká kavalerie a lehká kavalerie. To je dobrý. Jinak sorry, pokud někoho pohorším tím, že tyhle ty jednotky prostě označuju za kopiníky. A Shigalusary jsou prostě pro mě kopiníci. Sorry, ale je to tak. Nebo aspoň pro mě to je mnohem jednodušší. Tak, i když to možná není úplně tak doslova. Takže fajn, to by šlo. Tak už pojďte, teďka nám neběhli pěkně na samuraje, což je přesně to, co jsme chtěli. Tuto jsem vůbec nechtěl, aby se stalo. No na druhou stranu budíš, tak se hod pobijou, anebo by mohli utéct. No už neutečou. Dobrá. Tak, to je konec. Tady to vypadá jak? No, tady jsme proti přesile, tak to nevím. Každopádně naběhněte tady na tu lehkou kavalerii, tady se to vyvíjí jak, tady se to vyvíjí dobře, tady ještě samurajští přívrženci, vrhněte se na ně, dobíte je a jo, máme přesilu, to je jednodušší. Říct, že máme přesilu, to je prostě nejjednodušší. Tak, střílejte na tyhle ty vzadu a vy se tady tak nějak pobíjte s ním. Oni samozřejmě střílí na ty naše lučišníky, což se nám vůbec, ale vůbec nelíbí a tady jsou co za jednotky, jo, tak na ně naběhněte, ne? Ne. Ježíš, my jsme nechali nekrytý křídlo. Zadní křídlo, no tak to je pěkně blbý. Tak přesně tohle je to, co se stát nesmělo. Ale bohužel se nám to stalo. Takže rozprášili nám jednu jednotku, protože jsem si toho nevšiml. A tady ty jednotky prostě čumí a stojí tam. Ach jo, no samozřejmě, já jsem jim neřekl, co mají udělat. Generál bojuje. No to se mi nelíbí, že bojuje generál. No fajn, tak bojuje, no tak se hold bude muset pobít. A generál je frajer, tak to taky prostě zabije všechny, to je jasné. Generál to vyhraje. No, to se mi nelíbilo, tyjo, taková blbost. Nechali jsme je naběhnout na ty naše jednotky. No, teďko nám utíkají, tak za trup. Ježíš, to je dementní. Vy co, vy tady bojujete dobře, tak fajn, naběhněte na ně. Co, žiješ? Žiješ. No, a teď jako co? Ty jednotky všechny zdrhají. Ježíš, tady je to úplně jiný s tou morálkou, tyjo, než jsme zvyklí. Pokusíme se ještě o nějaký protiútok. Generál je tady a jede na něj kolik mužů? 7. Fajn, pobíte, no, když tak umřeš, no. Ach jo, ne, neutíkejte mi. Tolik mužů a oni všichni utíkají, to je blbé prostě. Motivace, ano, chci motivovat všechny jednotky. To je na nic. To jsem nechtěl. Já bych rád motivoval naše jednotky, ale bohužel motivovat je očividně nejde. Takže přesilu už očividně nemáme. Už máme pouze generála, na kterého se hrnou Ashigarusiary, takže sorry, ale to ne. Samurajové sluky, běžte na ty samurajové sluky aspoň. Tyjo. Když už tak umřete jako hrdinové, no. Ty proč utíkají, to mě tak vytáčí, ta morálka je úplně na nic. Ach jo, přitom jsme měli obrovskou převahu. No, tak fajn, tak hold, aspoň generál umře. Jako hrdina. Bum, zemřel. Uznat porážku. Prohráli jsme, ukončit bitvu. Fajn. Tak trochu přemýšlím, co s tím. To je pěkně debilní. Když jsme prohráli takovouhle krásnou bitvu, která mohla být naše. No. Pěkné, no, takže znovu navrbovat armádu, znovu se do nich pustit. Prostě obrus, nuda. Na oplátku, až to dobijeme, tak to město vypálíme teda. To je jediná věc, která mě tak trochu docela dost těší. Takže co jim zbylo z jednotky? No, dubovat znovu? Seru na to automaticky. Přesvědčí a vítězství, no to jsem spokojen, aspoň že tak. Aspoň že počítač umí bojovat líp než já. Takže asi tak. Jasně, budeme bojovat očividně i na moři. Lučišnická kobaja, to je špatné, protože proti nám jsou celkem silné lodě. Ústup. Tak, ano, ustoupili.
chytře k našim jednotkám. To je docela dobré, že neustoupil někam do prostřed moře, kde by nás opět mohli přepadnout. Takže, nést na obchodní, ale to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Čestná smrt, já jsem četl černá smrt, jsem si říkal, že by v Japonsku narodila se dcera, oh yeah. Postavili jsme loď, jasně, super. Ukaž mi kde, tady. Jo. Ale tady máme celkem silné jednotky, no tak fajn, jdeme na vás. No, hned je to lepší. Jak jsme na tom s časem? No, nechce se mi bojovat na bitevní mapě z jednoduchého důvodu, protože bych v dnešním díle ještě toho trošku víc vyved, takže asi tak. Proto mě omluvte, ale nebudu bojovat na bitevní mapě teďko, protože chci opravit, nemůžu, nemám na to prachy. Chci se podívat, co tady mají z jednotky. Aha, pozor, ale tím se, to jsem nechtěl. Tím se zásadně mění teďko situace. Protože lehká kavalerie. Bum! Haha! Oh, tak to je nemilé. Co jim tam zbylo? Zbylo jim tam Ouchi, Yamaoka Takanao a Ouchi Kunimoto. Takže přívrženci samuraje a teď se ti vychutnám, kamaráde. Ha. Probeď jeden drtivý zásah silně a rozhodně. Jdeme na ně. Takže jednoduše vtrhneme do toho jejich sídla a všechny je vyvraždíme, samozřejmě. Pěkně se jim odvděčím. Udělali chybu, že se rozhodli na nás zaútočit, nebo teda, no, provést protiútok vlastně. Chtěli nás dodělat, takže nás začali pronásledovat. Bohužel se jim to tak trochu docela dost nepovedlo a my jsme to využili a získali jsme takovou dočasně převahu, takže toho musíme využít. Chytíme šanci za pačesy a jdeme na to, začneme rozmisťování. Naše jednotky, jaké máme jednotky, moc jich není, ale něco přeci. Přeci je zpustím bitvu, nemá čas, nemá cenu teda s tím zbytečně otálet, takže jdeme. Jdeme někam sem, ne, půjdu prostě v klidečku, pěkně, pohodička, nikam nespěcháme. Tak pojďte hoši a já se podívám, jak to tady vypadá. Oh, tady jsou ty samurajští přívrženci. Aha, oni to jsou poslední a ty jsou tady vzadu. Aha, takže to, co jim zbylo, to jsou poslední. Já myslím, že to je v hradu. No tak to je dobrý, tak to musíme využít hodně rychle. Hodně rychle to jdeme rozbít, hodně rychle, než nám ty posle přijdou, takže běžíte, hoši. A jdeme na samurajovi, nebo samurajské spíš, přívržence. Jo, a ty jsi kdo? Ty jsi jakoby generál teďko, že jo? Mhm, fajn. Hele, tak to běžte zapálit, zničit, rozbít. Schválně, jak to lehká kavalerie udělá. Těžko, nijak to neudělá. Mhm, a proti nám jde? Samurajové sluky, generál. To nezvládnou. Ježiš, co jste tam vzadu, co tam děláte? No už jdou, fajn. Hele, já bych to udělal jinak. Jdeme na tyhle ty blázny. Počkej, pojďte takhle sem, seřadíme se, nikam nespěcháme. Máme času dost. Dopředu půjdou lučišníci samozřejmě a tady ty druhý lučišníci, který jsem nevěděl, že jsou lučišníky do poslední chvíle. Takže pojďte takhle sem. A pěkně se na ně postřílíme. Nenecháme, ať nedojdou do hradu, nebo do hradiště. Prostě padnou za vlast. Takže běžte, trošku to zrychlíme. Tak. Aby byly na dostřel. Tak, super. Samurajové sluky. Takže samurajové sluky versus lučišníci. A na ty by teoreticky mohla najít i ta jízda. Hele, víš co? Střelejte na generála. To je mnohem nebezpečnější protivník. A vy zatím najďte na tyhle ty samuré sluky. A jděte rychle, prosím, pěkně. No, když to není generál, tak úplně. Prostě postřelejte. Nebudu tam posílat další jednotky. Když teoreticky bych mohl, co? Ale jo, pošleme tam všechny. Na tyhle cty. Generál. Fuj, dozadu. Neblbý. Dozadu. Za ně. Tak, dobrý, už na ně naběhly jednotky a už je mrtvej. Teďko střílejte na tyhle cty. Chuligány. A generál umře. Ha. Tu máš ty hajzle. Oni utíkají do hradu, že jo?
No to je nenecháme samozřejmě utéct do hradu, jdou pomalu, takže trošku je zasypejte těma střelama. A hele, hele, dobrý, doby to, takže na ně, rychle, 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 než zdrhnou. Tak, vy samozřejmě přestanete střílet, vy střílíte na ty, tady ty. Jo, oni utíkají někam úplně do prčic, no tak fajn. A vás bych si seskupil, tam, kam utíkají, to mě zajímalo teda. Oni utíkají prý z boje, jo, prchají z boje, no tak to mě už nezajímá. V tom případě. Tak, jdeme rozbít jejich hradby. Pár zápalných loučí. A už to hoří. Pěkně rychle to vzplálo. Tak. Nemají koukama ani věže, tak to je docela blbý. Jenom brány. Brány, brány, ano. Tak to je v pohodě, takže není čím by nás mohli ohrozit. No tak jdeme na ně, jdeme si zničit. Svěží znepokoj... A oni vlastně umřou. Ale kam bysme chodili? Oni tam stojí, čekají na smrt. Takže hoši, 15... 13, 12. Ale už se seskupují, už někam jdou, takhle jdeme na ně. Všichni samozřejmě. No. Nemají vůbec žádnou šanci. Hele, už na ně nabíhají ty jednotky a už mají dost. Jsou. A neúčast. Utíkají, super, mají strach, no jasně, morálka je docela blbá. Generál umřel, tak to pěkně vzdávají. Ne, už nestřílejte na ty jednotky, už jsou. Už tam jsou hlavně naše. No, umři už. Umři. No, už. Už. Jich tam kolem něj 6. To jako nejsou schopný se do ní prostě píchnout? Vidíte to? Jeden tam prostě bojuje jak hrdina. No hurá, umřel. Tak. Super, takže ukončit bitvu úspěšně jsme zvítězili, ukončit bitvu dobili jsme další provincii. Mám takový dojem, že jsme zničili jeden celý klan, takže myslím si, že na sebe můžeme být patřičně pyšní, i když na druhou stranu ta minulá potupná porážka, ta byla pěkně trapná, ale na druhou stranu vzali jsme si zpátky, co nám patří, nebo teda dobili jsme si, co nám patří právem. Dobrá. Přítomnost ninji v armádě zvyšuje dohled a vzdálenost, kterou je armáda schopna překonat za jedno roční období a snižuje šanci, že mnich nebo misionář úspěšně sníží vojáku morálku. Aha. Bohužel ninji ještě, teda aspoň si to myslím, verbovat nemůžeme. Tak. Lehká kavalerie, jo, byla rozpuštěna, jasně. Fajn. A umřel, takže vydrancovat. Když už to nemůžeme vybít, tak určitě to chceme vydrancovat. Předtím získáme prachy, který momentálně nemáme. OK. Takže Suo je konečně naše. Opravíme si hradiště a opevnění. Armádu necháme doplnit. No a co teď? Někde bych asi rád něco postavil. Co tady? Můžeme postavit obchodní přístav a to by se nám asi hodilo. Vzhledem tomu, že z toho budou prachy nějaký navíc, že jo. Vzhledem tomu, že momentálně moc neobchodujeme a potřebujeme prachy jako sůl, takže bych se asi do toho pustil. Tak, teďko bych ještě v Ivami naverboval nějakou menší armádu. Naverboval, ano. Co tu máme? Lehkou kavalerii Ashigaru, takže asi Ashigaru. Nejradši bych asi samuraje, ale ty bohužel nemůžeme. A tady, jak to vypadá s morálkou? Jak jsou na tom ty lidé? Já tady nevidím morálku, ale asi to je tohle. Nevím, jak je to, jestli to můžu srovnávat s Medílem, kde pokud jsem město nechal bez dohledu, tak to bylo pěkně v tahu, ale mám takový dojem, že tady by to tak velký problém být neměl. No, jednu jednotku tam asi nechám a ty lučníky bych si vzal a poslal do Ivamy. Je v pohodě, že tam dojdou za jednu sezonu. To se mi celkem líbí. Na druhou stranu, pokud to je v případě nepřátel, tak se mi to už tolik nelíbí. No a tady by se naverboval určitě samuré. Tak, to by šlo. Kolik máme provincií? 1, 2, 3, 4, to je krásné. No a myslím si, že bychom mohli ukončit tento tah. Co vy na to? Jinak tady máme jednu loďku, kde je máme tady. Takže navrhuji zaútočit na Takaoka, ale ty jsou asi až diplomacii. A ukažte mi, kde sídlí Takaoka. Co to je tady? Tady vidím vás. Takaoka, jasně. Koukám, že oni válčí úplně se všemi, což je super pro nás. A my máme mír.
Počkej, já se v tom nevyznám, v tohle z té mapy. Jo, bez šo, ty jsou hned vedle nás, ty mají 2, 4, 6, 8, 9 provincií, no tak těm bychom měli. A zkusíme si má nějak jednat, jestli můžeme něco. A požádat o vstup do války. Jo, oni už očividně. Jo, super, válčí s takovka, takže to je v pohodě. Obchodní embargo taky nemůžeme. Oni už neobchodují s tím. Tak fajn. Hele, dáme jim takový menší dárek, co vy na to? Ono to zase ne, dáme jim kilečko jenom, tak jakože pohodička. OK. Nabídnout to opatbu a dát to jako dárek. Jde to nějak jako dárek? Jen tak. Oh, dobrý, super, jenom tak prostě dáreček, nic víc, prostě v pohodě. Povaha bezohledný, no, tak to nevím. Jestli budou věrní, ale tak prostě jakože, aby na nás nezautočili. Jasný. Dobrá, takže asi s nima už nemám o čem jednat. No a musíme vymyslet, jak zničit Takaoka, kteří jsou celkem oslabení. Tady si myslím, že máme reálnou šanci na to je zničit. Tohle město teoreticky je to naše hlavní město, nebo teda prakticky je to naše hlavní město a nerad bych ho nechal nehlídaný. Prostě myslím si, že reálná šance, že nás zautočí nepřátelé, takže to se mi moc nelíbí. A každopádně jednotky necháme, jednotky pošleme asi do Aki jenom. Ne, prostě půjdete taky do Ivamy. A ještě jsem tady chtěl vidět další jednotky. Jo, zbytek se převerbovává. Super, tak jo, tak ukončíme tah. Bum. No, teoreticky mě tak napadlo, že bychom mohli ještě zautočit tady přes tuhle tu úžinu. Na hradiště Buzen. Takže to bychom mohli, ale na... Ale. Aha, Suo, lidé se bouří, jasně, jasně. Co se děje u ní? Aha, v Suo hrozí bouře. Minus 5, takže. Co takhle zrušit daňovou povinnost? No, hned je to lepší, ale příjmy by nebyly. Tady, bohatství a příjmy, proč jsou příjmy jenom 267? Jakože mám nějaký výdaje taky? Jo, jasně, já už to chápu. Bohatství, to je kolik mi můžou maximálně dát? 977 coinů. A já z toho vybírám 28%. Aha, chápu, chápu. Super, tak já... Odpustíme si daně. Aby chvilku byli spokojení. Odpustili jsme jim daně, takže by to mělo být v pohodě. No a jak to vypadá, jak jsme tam s bohatstvím? No, tuto třeba Aki je relativně bohatá oproti Suo. Takže 2500 třeba Nagato taky celkem bohatý. Na druhou stranu, pokud se nám postaví ten obchodní přístav, tak by to mohlo docela prospět. A mohli bychom na tom být dobře. Ale koukám, že tady neopravujeme. Jo, my jsme na to neměli prachy. Neopravovali jsme lodě. Mhm. Tak, máme celkem velký loďstvo, takže bychom to měli využít. Otázka je, jak se takhle zablokovat nějaký přístav. Hele, podíváme se na mapu. S kým? Bunzo. Shimazu, takže šimpanzi tam jsou, ale ty šimpanzi vypadají celkem silně, takže šimpanzi. No, silní, to se mi nelíbí. Tady jsou Chosokabe a ty už jsou taky trošku slabší. Provincie jsou pouze tři, nepřátelé spojence nemají, což je v pohodě. Takže zahýme jednání, vyhlásit válku. Tak. Co mi na to? Přivolej se na pomoc spojence. OK, zkusíme to. Jdeme na to. Vyhlásíme válku. Nevím teda, proč to dělám. Na druhou stranu myslím si, že by nám to mohlo... přece jenom je to fair, že jo, než na ně zautočíme, aspoň v této době. Tak prostě je to fair. Říct jim, že s nima jdeme do války, než na ně zautočíme. Chosokabe, válka, obchodní přístav, obléháme. Dobrá, to bychom měli. A teďko se podíváme, jak je to tady s těmi jednotkami. Takže, tady nám jde armáda menší na pomoc. Aha, Takaoka jdou do útoku. Aha, a není to zrovna slabá jednotka. Nebo slabá armáda. Takže, jednoduše musíme verbovat, to jinak nejde. Takže, co tady máme za armádu? Jízdní jednotky, jasně, co proti nám jde za jednotky? Samurajové sluky, ale na ty, kdyby jsme najeli obrany na proti, bonus proti jízdě mají obrovský. Tady ty mají obrana proti boji. Mají tedy minimálně tři jednotky samurajů.
Takže kdyby jsme na ně najeli jízdou, tak myslím si, že jim docela naděláme plechu. Na druhou stranu samurajové séry jsou proti jízdě docela silní, co jsem tak postřehl. Bonus proti jízdě, velký celkem. Fajn, takže pojď to takhle. Asi vzhledem tomu, že se budeme bránit, nebo teda asi rád bych se bránil, je to lepší se vždycky bránit. Máme výhodu, že jo, tak asi navrbujeme střelce a víc už nemáme prachy. Takže asi tak. Armáda? Tady nic víc nemáme. Dobrá. Posily dojít stihnou. Tak. Máme tady, bohužel nejsou v hradišti. Tak uvidíme, jak se nám to vyvede. Takže tak. Fajn. Obchody kvetou. Celkem pěkně. Ty počkej, ukaž mi finance. To fakt má 1300 coinů za kolo? Příjmy z obchodu pouze 326? Jak to je? Jiné, 1200, to je z čeho jiné? Tady můžeme zvyšovat daně, to já ani nechci. Obchod, ukaž mi, s čím obchodujeme. Aha, to je produkce bavlna. Jasně. To je to, co vyvážíme. Posílením obchodních tras zvýšíš procentuální podíl vývozu této suroviny. Aha, takže kdybychom sem dodali víc lodí, tak budeme asi víc obchodovat s tím. No, zkusíme to, proč ne, ale za to nic nedáme. Navrbujeme si proto víc lodí. Nebo spíš najmeme víc obchodních lodí, tak jedna by bohatě stačila. Tady se nám to opravuje, takže ukončíme tah. Víc toho nesvedeme, prachy nemáme. Vojsko jsme převelili, kam jsme potřebovali, proto si myslím, že mi to stačilo. Jinak zase neměřím čas, takže asi myslím si, že by to pro dnešek stačilo. No, bitva, no, to je pěkně silná armáda proti nám. Takže, na nás zaútočili. No, takže já si myslím, že tohle necháme určitě na příští díl. Takže díky za zhlédnutí tohoto videa, já to pěkně savenu. Jako vždycky, nezapomeňte psát komentáře, lajkovat, sdílet a odbírat. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa ze hry Shogun 2 Total War. Takže zatím zdarec, Mirček.